Tomáši, je krátce po velmi nešťastném utkání s Přerovem, z pohledu AZ velmi nešťastném, třikrát jste vedli, nakonec jste prohráli gólem buď v poslední nebo předposlední vteřině prodloužení. Jaké jsou takové ty nejčerstvější pocity? Jaký z toho má člověk dojem? Tak myslím si, že vlastně jsme tam udělali pár školáckých chyb. Nerozebrali jsme si pořádně hráče a nedokázali jsme půl dostat za modrou, takže z toho to všechno pramenilo a tak to je. No. Vy jste tam dvakrát po tom, co jste vedli, hodně rychle vždycky inkasovali. Zkus trošku hokejovi podrobně rozebrat ty chyby, protože ono vyrovna za 24 vteřin a potom za 16 v jednom zápase, nevím, jestli je to náhoda nebo je to souhra okolností, jak to vnímáš? No, myslím si, že vlastně kluci, co šli na led, tak si, jak jsem říkal, nerozebrali dobře hráče a vlastně z euforie vlastně se dostali k nám do pásma a inkasovali jsme dvakrát, takže bylo to, dá se říct, smolné. Často se v takovýchhle okamžicích třeba říká, že je to menší koncentrovanost, že ještě doznívá ta euforie. Ty jako hokejista vnímáš to taky tak, anebo je to jenom klišé? Myslím si, že to určitě s tím má něco společného, že tak to bylo a musíme se na to příště pozor. Čím to, že se vám proti Přerovu tak nedaří? Letos jste s nima uhráli jeden bod, a to až v tom posledním zápase, ve kterém jste třikrát vedli. Je to prvoligový nováček, teoreticky byste měli mít navrch, ale nejde to letos. No, já musím říct, že jsem tady vlastně s nima hrál jenom dva zápasy zatím a nevím, proč to tak vlastně je, ale hráli dobře, hráli hodně nepříjemný hokej, takže asi proto. Ty jsi začínal, pokud se nepletu, a jestli jo, tak mě klidně oprav, tuhle sezonu v Prostějově. Tam si odehrál jeden jediný zápas. Jak ses tam dostal? Protože ty jsi odchovanec porubského hokeje, který má hlavní kontrakt ve Vítkovicích, jestli to vnímám dobře. Jeden zápas v Prostějově, zbytek sezóny v Havířově, rivalita prvoligová mezi Prostějovem a Havířovem je velká. No, tak vlastně bylo to tak, že hrál jsem ze začátku vlastně ve Vítkovicích za Ačko. Ale nedostával jsem vlastně příliš příležitosti, vyhrál jsem tam čtvrtou lineu, tak mě chtěli poslat vlastně do první ligy. Tak zařídili mi vlastně střídavé starty do Prostějova, kde jsem měl hrát. Jenomže hned v prvním zápase vlastně jsem byl jenom čtyřikrát na ledě, takže se to zamítlo potom už, protože to bylo k ničemu, když bych měl sedět vlastně na střídačce. Takže dá se říci, že nakonec Havířov si asi rád, protože máš tady 23 zápasů za sebou, dneska sedmý gol, to asi není málo, nebo je to málo, jak to vnímáš? No, jsem určitě rád, že tady jsem, mám to určitě blíž hodně. A jako v začátku čtvrtá, potom třetí lajna, dneska už vlastně jsem byl v té první, jako jsem rád za to a doufám, že se ještě posunu s těmi body nějak nahoru, ale nemyslím si, že to je úplně špatné. Fanoušci si tě celkem na internetu chválí jako mladého, velmi dravého útočníka. Ty s těmi sedmi góly jsi spokojený? Protože ty jsi skóroval v posledních dvou zápasech dokonce za sebou. No, jako určitě na první rok v první lize jsem spokojený s tady tímhle výsledkem, ale mohlo by to být určitě lepší. Jako, a budu se snažit, aby to číslo bylo ještě větší. Máš šanci třeba se ještě v letošní sezóně dostat zpátky do Vítkovic, za které se letos odehrál 8 extraligových zápasů, dokonce máš i jednu zápasovou zkušenost Champions Hockey League, anebo jak to vnímáš směrem Vítkovicím teď? Tak nevím, ve Vítkovicích se teď vlastně dá se říct, že se jim moc nedaří, takže tam budou určitě chtít sáhnout jen po těch starších hráčích a zkušenějších, takže si myslím, že asi dohraju v Havířově, no, byl bych asi za to rád. A budu se snažit pomoct tady v co nejlepším výsledku. To by bude za necelé dva týdny zhruba 20. Letos si zahrál i za reprezentaci do 20 let. Na jakém to, když tak bylo turnaj a dělal jsi s ambice třeba na mistrovství světa? Máš ještě vůbec vlastně šanci na draft? Jak vypadá tvoje budoucnost v tomhle pohledu? Tak letos jsem do 20 působil vlastně skoro celou dobu. Vím o toho závěrečného turnaje. Byli jsme v Kanadě, v Rusku. Celkem se dařilo, jako snažil jsem se dostat do nominace na mistrovství světa, ale bohužel se to nepovedlo. Ale tím svět nekončí, takže snažím se hrát dál, ať se mi prostě daří v dalším životě vlastně se dostat zpátky do Vítkovic nebo někam dál, uvidíme. Dobrá, díky, že jsi přišel a ať se ti daří. Díky taky.